nemá taky tady. Ale oni hrozí. Se sedmičkou péči zavaděčů favorit Juanje, už je v boxech, stejně jako La Magic. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena Nejsi na to Samarovi na čtvrté kategorie na 1600 metrů odstartován. Do čela dostihu přechází Regisia, na druhé pozici pak zahajuje dostih favorit Juanje společně s Hinditem. Na čtvrté příčce průběžného pořadí je krátce po startu Torno, za ním následuje zvnějšku Laila, v zadní části pole pak trojce Go Skater, s ním La Magic a Portengo, který se na startu opocnil, ale pouze zhruba o 1-2 délky. 1200 metrů do cíle, koně se blíží k lavovickému oblouku, tempo dostihu diktuje Regisia, ze stáje Rabitr Štěpánov, na druhé pozici je favorit Juanje, ze stáje Martin Wolf Klint. Třetí příčku stráží podél bariéry Hindit, ale znějšku se před něj teď posunula Lailach, takže Lailach je třetí, na čtvrté pozici Hindit, na pátém místě s nepatrným odstupem za ním Tornu, dále následuje na šesté pozici Go Skater a pole uzavírá dvojce Portengo a La Magic. Do cíle zbývá 800 metrů, koně jsou v polovině dostihu, v čele stále Regisia s dvoudelkovým náskokem na Juanje, na třetí pozici následuje Lailach, na čtvrtém místě průběžného pořadí stále Hindit, na pátou příčku se tam snaží zvnějšku posunout Go Skater, je tam s ním také Portengo, koně budou točit do cílové roviny, poslední je La Magic. Koně ve finiši posledních 500 metrů stále Regisia v čele, na druhé pozici těsně za ní v její stopě Juanje, na třetím místě středem dráhy, pak Hindit, dále zvnějšku stupňuje koncovku Portengo, snaží se tam i Lailach, teď se Juanje dostává na úroveň líderky a přebírá vedení 300 metrů do cíle, Juanje v čele, dostává se délku 2 před soupeře, z těch se nejblíže dostává Hindit, který je na druhé pozici, ještě Go Skater má pěknou koncovku, ale 100 metrů před cílem je to favorit Juanje, který míří k cíli za prvním životním vítězstvím. Juanje splní roli favorita a jasně vítězí, na druhém místě nakonec Hindit, třetí Go Skater, čtvrtý Portengo a pátá Laila. Viděli jsme úvodní dostih dnešního dne, cenu Nejsi na to sama, zatím neoficiálně v tomto dostihu zvítězil klub číslo 7, favorizovaný Juanje, ze stáje Martin Wolf Klint a letošním pátým vítězstvím se žokej Tomáš Lukášek vrátil na průběžnou vedoucí pozici žokejského rovinového šampionátu CK Martin Tour Cupu.